Tak Martine, jak se chystáš trávit dovolenou? Tak jeden z víkendů adventních se s přítelkyní chystáme do Vídně, jinak budu asi v Praze a dovolenou budu trávit doma s rodinou. A když bys se měl otočit za tím skončeným rokem, tak jak bys ho zhodnotil? Tak na jaře jsme měli velkou práci se záchranou, zvládli jsme to, říkali jsme si, že to už nechceme nikdy zažít, podzim jsme rozjeli dobře, bohužel zakončili jsme ho špatně a nezbývá nic jiného, než zapracovat na tom, aby jaro bylo lepší. A už jsi napsal Ježíškovi? Napsal. A co jsi přál? To je tajný, já to nebudu říkat, jinak se mi to nevyplní.